Thank you. I've been coming to Malesko for many years, and it's always been an absolute pleasure to be here and to play. I've never played outside before. I usually play inside in the church, and it's a wonderful, wonderful gift to be allowed to play on in an environment like this. It's so beautiful, and it sounds beautiful, and you guys are fantastic. And Josef, thank you for years and years of getting music to Malesko. Thank you, Josef. Maybe Josef, could you come and say a word? Could you come and say something? Předá písničku. Nicméně musím poděkovat první tady premonstrátům, že mi umožnili ten koncert. Poděkovat všem, kteří mi s ním pomáhali, hlavně rodině a kamarádům. A nevím, co chci to říct Polsku, fakt nevím, co mě dáte. Díky moc Glennovi, protože to se jen tak nepodaří. Jo? A přeju hezký léto všem, mějte se rádi a hodně zdraví. Ahoj. Tak, než Pepa odejde z pódia, tak já vás chci ještě krátce pozdravit. Já jsem tu jako zástupce agentury Ticho po pěšině a jsem tu z velmi dobrého důvodu, protože je dobré některým lidem občas předat nějakou cenu. Jsou totiž nadšenci mezi námi, jako třeba zvukař Karel Dřínek, který svého času naložil jednu amatérskou kapelu do svého transportéru, odvezl ji někam do malého klubu za Znojmo, tam to celé nazvučil pro 20 diváků, honorář dostal jednu bagetu, kapelu odvezl zpátky do jižních Čech, tu kapelu má do dneška rád a dneska tady zvučí Glenna Hansarda, například. Karel, prosím, pojďme s Karel. Takže to je ta jedna z věcí, který jsem zapomněl. Poděkovat Karlovi za perfektní zvuk a víc už nemluvím. Ještě budeš mluvit. No, hlavně jsou právě lidé jako Pepa. Já nevím, jestli to všichni z vás vědí, ale Glenn je tu dneska večer právě a jenom díky Pepovi a jejich přátelství, které vzniklo kdysi dávno. Pepa Veverka je jednou ze zásadních kulturních osobností tohoto kraje a i ten kraj mnohem víc přesahuje. Znám mnoho lidí, například, pro které byl iniciační zážitek koncert Ivana Hlasa a jeho tria, který tady kdysi v Malevsku uspořádal, když Ivan Hlas začínal hrát s triem. A to, jak tady třeba Pepa dělá hudební sklepy, koho se všeho dokáže pozvat, přitáhnout, to si myslím, že opravdu je za víc než jeden potlesk. A proto agentura Ticho po pěšině si mu dovoluje udělit cenu opětavec. S tou cenou je zpěté ještě něco z příjemného. A já pevně věřím, že Pepovi ten elán vydrží. A že třeba zase jednou se tu sejdem s Glennem, třeba i s Markétou. A to všechno díky Pepovi. Pepu moc děkujeme. Prosím, opřídali. Ještě jedno.
deserter, sing that old song, and sing a new one for the man still in battle, far from heaven. Raise your voice up and sing to them. Lonely, lonely, you must be lonesome. Take a hard look at yourself and your brother still in battle. Raise your voice up and sing to them. And when that feeling comes to find you, don't deny you, never ever. And when that feeling comes to take you walking the streets of hell. Take you walking the streets of hell.